zamotal. Dopoledne zde na Křemešní, na Hánově mlýně. Právě se nacházíte na třetím ročníku veteránů pod Křemešníkem, takže vás vítáme jménem organizátorů, jménem všech, kteří připravovali tuhle soutěž pro vás. Tak, já tady vítám ředitele soutěže, Milana Kováře, předávám slovo. Takže dobrý den, jestli se tady můžete všichni sem nějak dostat blíž, abyste mě slyšeli. Takže ještě jednou dobrý den, já vás vítám na mistrovství České republiky poháru historických vozidel Asociace veterán klubů Autoklub České republiky. Je to s názvem Veteráni pod Křemešníkem. Tak, aby jsme se dostali k jednoduchým těm. Ne, blíž. Jo? Dobrý, no, potřebuji poradit. Takže v první řadě bych vám chtěl představit tady soutěžního komisaře pana Grulicha. Dobrý den. A hlavního rozhodčího Česmíra Válka, jo? Já se jmenuji Milan Kovář, mě tady stejně většina zná, já jsem teda ředitel soutěže. Thank you.
Krakově. Ano, jedou spadnou nejvíců, jedou ještě nějaký závod, jedou nějaký spolupu. Ne, jeden vlastně. Tak rychle. Jo. Jistý to. Ale jsou tady sami MBčka, jo. Je tady Porsche starý, je tady Lop, pěkný mačem, který stajko, je tady, vidím zálku starýho Jaguar, starýho Mustanga, který je pěkný. Jo, tady na Kertabelisko, máme nějaký Mokua, je to Lop, to je, jo, na Kvíra, já se to podáme. Thank you.
Vypne na auto a jde. Já jim taky koukám na ty, jo, na ty spotky, jak to.
nemocné, ale tam to je. Stáme to, jestli to nedáte, nemá už zátry blíže.
tak vystadali, tak nevím. Jo, a 4 12.